Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi opět vás co nejsrdečněji pozvat na podzimní předaukční výstavu, která se koná zde v prostorách Galerie Kodl, kde je opět k vidění velmi silná kolekce starých mistrů a umění takzvaného dlouhého 19. století. Na spodní hranici této časové osy výjimečně nalezneme hned dvě sakrální díla z přelomu 15. a 16. století. Prvním z nich je predela, původně z většího oltářního celku, zachycující vizuálně velmi přitažlivou scénu s Madonou a 14 svatými pomocníky. Směle jí sekunduje deska s námětem Narození Páně. Silný moment tvoří tentokrát malíři 17. století. Vesměs holandští mistři a jejich doboví napodobitelé. Za pozornost stojí především malba s názvem Na rybím trhu od Jakoba Torenblita z poslední čtvrtiny 17. století, který doplňuje vlastní podobizna Petra Paula Rubense, která je dobovou kopií podle Rubensova originálu, která nejspíše vznikla ještě za mistrova života. Století následující, tedy 18., velmi čestně reprezentuje Norbert Grund, tradiční autor našich aukcí, a to zdvojicí typických krajinných pendantů. Norbert Grund je na oné pomyslné časové ose následován Augustem Bedřichem Piepenhagenem či Josefem Navrátilem a jeho vpravdě kapesními skalami. V kolekci je opět zastoupena i tzv. Haushoferova škola, a to v prvé řadě zcela raritním dílem samotného Maximiliána Haushofera s názvem Pohřeb vikingského krále. Setkáváme se zde s dílem, které v mnoha směrech nemá na dosavadním trhu s uměním obdoby. Haushoferovy žáky reprezentují hlavně Adolf Chvala, a to hned dvěma pracemi. Pozoruhodné je i Ticho v lese od Julia Mařáka, dále pak výjimečná Raná partie z Kiemze od Bedřicha Havránka nebo neobvyklá fiktivní jezerní krajina od Ferdinanda Lepieho. Zásadním momentem kolekce starých mistrů jsou i tentokrát ozvuky francouzské plenérové krajinomalby. Ty jsou prezentovány kým jiným než dílem Antonína Chytusil. Zcela ojedinělé a na trhu s uměním dosud nevídané plátno s označením Francouzská monumentální krajina zde dominuje nejen z historicko-uměleckého hlediska, ale jak vidíte i svým rozměrem. Nezanedbatelný prostor tentokrát dostali i osobití autoři narození kolem poloviny století. Počítat mezi ně můžeme v prvé řadě Václava Brožíka. Jedinečné je především jeho velkoformátové plátno s názvem Z bretaňského venkova. Významem k němu lze přiřadit i českého mnichovana Gabriela Cornelia Maxe. Jenže zde představuje mučednictví na kříži svatou Julií, což je skutečný šedévr, jímž tento malíř de facto vstoupil do povědomí širší veřejnosti. Takzvaná generace 90. let má ze svého čestného zástupce, a to v díle Maxe Švabinského. Dále pak jsou zde žáci slavného ateliéru Julia Mařáka. Vyčnívají tu především pozoruhodné plátno s názvem Pražské nábřeží od Antonína Slavíčka, jež prokazuje, že byť byl Slavíček bytostným krajinářem, vnímal citlivě novou velkoměstskou výstavbu rodné pražské metropole. Slavíčkovi směle sekundují Otakar Lebeda a jeho Cesta u lesa. Dále pak Ota Bubeníček, Roman Havelka, Alois Kalvoda či vícekrát zastoupený František Kavál. Své nezastupitelné místo má též impresionistický krajinář Václav Radimský s reprezentativním souborem hned několika maleb. Do dlouhého 19. století se i tentokrát promítly práce řady významných solitérních českých výtvarníků. Nalezneme zde díla Vojtěcha Preissiga či Oldřicha Blažíčka, kterého představujeme reprezentativním souborem pěti maleb. Ludvík Kuba zase hned v několika pracích rozehrává svůj tradiční barevný karneval. V neposlední řadě nelze zapomenout na Alfonze Muchu, člena dobové světové výtvarné elity, jehož Dívka s plachetkou
svědčí o neutuchající síle jeho zralého uměleckého génia. V kolekci starého umění nalezneme tradičně i několik zahraničních jmen. Francii konce 19. století přímo představuje postimpresionista Pierre-Eugène Montesin a jeho Krajina s kravami. Ruské umění má čestného zástupce v Alexejovi Vasilijoviči Hanzenovi a jeho typickém mořském pobřeží. Dlouhé 19. století pomyslně završuje unikátní cyklus 106 kreseb Františka Kupky nazvaný Člověk a země, který vznikl jako příprava pro ilustrace ke stejnomenné encyklopedii. Jeho vyvolávací cena je 25 milionů korun. Aukční výstava, kde se můžete potěšit silnou kolekcí starých mistrů a umění takzvaného dlouhého 19. století, se koná zde v prostorách Galerie Kordl od 1. do 27. listopadu tohoto roku, a to každý den i o víkendech od 10 do 18 hodin. Těšíme se na viděnou.